dalšího videa, je to tentokrát na Šiprometin 2. Jsme na, teďka jsme v hlavním tom, já se s dovolením přihlásím a rovnou můžeme na to jít. Takže za začátku to vypadá takhle, jak vidíte, a teďko už se na to můžeme rovnou vrhnout, až se přihlásíme. Tak, už se nám to načítá. Máme tu 91, 137, 104 a 94. Takže já myslím, že by se mohli jít ještě na jeden účet. Tak, už to bude. A já tu nemám druhý účet. No, tak v tom případě vám ukážu jaký je tenhle server. Jdeme na level 137. Tak, už to budeme mít. Už to budeme mít. Už. No, bezva, už nám to načítá. Tak dělej, načítí se, ne, kámo. Dělej, jedu. Tak. Jde krásně, prostě sura s bílým koněm, úplně. Horimír a Ševník. Tak. Nabíječku mám, mikrák mám zapojený, natáčím. Musíme počkat, čekáme, jo. Jo, už se nám to načetlo pěkně. Ukážu vám, jak si tady dát skilly na P. Je to úplně jednoduchý. Takže nejdřív, začnete tady, máte věci od jedničky, jdete sem, udělejte si tu tak 20, 18, no. Pak jdete tady jako nemám moc peněz, jo. Měl jsem, přidal jsem si to na jinou postavu. Takže tady máte Armors 1, tady máte brnění do 54 od 18. Tady, až budete ten level 20, tak si kupte od 18, brnko vám radím. A vylepšete si ho a jděte na orky. Pak tu máme takové krásný od 61 a od 70. Stojí 120 000 malilinko. Pak Jerverly, takhle vidíte. Věci, botičky, jinak stojí to tu hodně málo. Teda. Akorát tady ty hlavní boty stojí půl mega, jo. A pak ještě braclet pod 54. Tak. Jinak doporučil bych vám do bot, do náhrdelníku, do štítů, goldy bych vám tam doporučil. Teď jsem si všiml, že jsem někde neměl monstra. To jsem to asi dal. No, prostě tady máte to, tady si kupujete od 15 ten meč, pak uděláte level 30, koupíte si pomesko, pak budete expit do Battleswordu
a pak vyjdete do jedáčku a až budete level 91, což uděláte v lese, tak já bych šel do les tak od 60, od 70 a tam uděláte level 91, víc třeba i a budete si a můžete si koupit, jaký chcete, třeba luk, nebo díky, nebo tady vidíte zvon, meč, obouručku, vějíř, anebo meč na sury. Ale já jsem si vzal teďkon, omylem jsem si vzal teda meči na vary. A jde mi to s ním dobře. Jinak, až si vezmete to, tak jdete za Honghai. Tady dáte, že si chcete skilly na P, jo. A tady vlastně máte poušny různý, máte tu i rosy. Item shop, normálně 20 kg, z těch stojí málo, pak ještě rozebí tohle stojí taky málo, půl mega málo prostě a 200 000. Pak to máme bookshop, to je na tyhle ty věcky, pak wedding shop, to je na svatbu, gold shop, to je na postavení cechu, to je maska emocí a to poslední je Magic Mirrors. Jo, to jsou takový ty sklíčka, kterýma ukazujete v chatu třeba ty věci různý. A tady net map, sporter, a farmap a PvP map. PvP mapa je myslím od 150 až a farmap je 1 a 2. Já vám spíš doporučuji tu 2, protože je tam méně lidí. Tak. Pak pod 70 no prostě pod BSK se myslím, že jo, a jestli jsem vám chtěl říct, jestli vám budou padat takovýhle čokolády a perly a Ukraine objekt a ještě Stone of Blacksmith, tyhle ty věci sbírejte, protože je budete potřebovat. Tak, to je úplně krásně bésko. Já si vezmu zase svoje od 90. Můžu mít od 130, potřebuji na to 20 perel, nemám ani jednu, jo, takže proto. A ještě tak to si tu můžete vylepšit za 200 milionů, což je hodně málo pro mě teda jako. A pak zase až budete level 90, tak si můžete za 10 perel od každý, jsou tu růžový, žlutý a oranžový a jedenkrát úkromen objekt, tak za to si můžete udělat tohle brnko, co mám. A tady ty věci od 120, vlastně plus 0 jsou od 111 a pak se můžete vylepšovat. Tady helma od 80 a shield od 80. Ten štít je úplně luxusní, přidá 500 toho, 500 obrany, což je hodně. A jinak, nevím, co bych vám k tomu řekl. Pokud se vám video líbilo, dejte like i odběr. Pokud se vám video nelíbilo, dejte dislike a určitě se budu těšit. Teda budu rád, když mi dáte odběr, protože jsem tu teprve na YouTubeku nový, takže čau.